Lenka Vlasáková a Jan Dolanský. Já myslím, že se nějak poskládáte, takže jsem nakonec vždycky. Jak se máte? Cítíš dobře. Ano, se něco stalo? No my teďka, jak vlastně vůbec nehrajeme, tak vlastně jezdíme asi pozdě všude, nebo vůbec nikam vlastně. Jakože se z toho vypadli, z toho hraní, jo? No. Úplně. I z povinností, i ze všeho. Já ti dám vodu. No. Jo, děkuju. A tak bude asi těžký, ne, když dva herci a doma a do toho korona, že jo? Je to takový nezvyklý. Je to nezvyklý. Ale tak na druhou stranu vyhrajete Hlava medúzy, jo. Je vidět a další seriály. A navíc jsem zjistil, že během korony leckdo stihne toho hodně. Já když jsem s vámi dělal několikrát rozhovor, tak jsem vždycky končil obligátní otázkou, asi jako všichni novináři a všichni jako vaše děti. Už jste, když si vezmete? Aha. To jsme začali z ostra teda. Chtěl jsem se zeptat, jestli se něco nezměnilo. No ne, to už všichni vědí, ne? Že jsme se teda jako vzali. Po 19 let. Vědí, ale zatleskali. Jsou hodný. Co se nám stalo? No, co se nám stalo? No, my už jsme to tak jako měli, že, jo, víš, že se budeme vždycky ptát, jako každý rozhovor. Ale my jsme byli týden sami na chalupě. A jo, bez dozoru. Bez dozoru, bez dětí. A vlastně nějak jsme o tom začali mluvit na jedné večeři. To jsme se domluvili, že to uděláme. A to byl asi takový jako čtvrtek. A já v neděli, nebo v pondělí? V pondělí. No, to bylo trošku smutnější, vlastně. No já jsem v pondělí se tě začala ptát, jako jestli teda jdeme na úřad. Romantika. Jako to teda zařídili. A jestli bychom to teda mohli udělat, no. No. Jo. No a Jenda se mi samozřejmě zeptal, proč. Že? No to je jasný. No jak je to jasný? No počkej, kolikrát tě žádal o ruku? Já nevím. No zkusil jsem to párkrát, no. Jako. A ty vždycky ne, no tak teď byl. Ne, já nevím. Nebude vždycky právě jo, ale. Ale nic. Ale vždycky to nějak selhalo, asi já teda, jako. Vždycky pak přišly nějaký jiný jako povinnosti, nejenom bylo něco důležitějšího. Ty požádal. Což je teda hrozný. Ano, kladnou odpověď a nic, až no, teď, když bylo no, tak. Já jsem vždycky vlastně se to jako dopředu nepřipravil, víš, že jsem požádal o tu ruku, ale neměl jsem to připravený dopředu. Že bych. No, a když druhý den právě Lenka přišla na té chalupě a říká, tak pojedeme teda na ten úřad, tak já jsem se zeptal přesně proč. No. Což jí trošku rozplakalo. A mě ne, to teda. Trošku mě to hodně rozplakalo. Nebo takhle, no. Hodně. Jakože opravdu. No, a mně to došlo, tak jsem říkal, pojď sedni si do auta a jedem. Jak dlouho musela plakat, než ti to došlo? Ne. Běžela jsem zahradou, takže 2 minuty. Ne, tam máte malou takovou zahradu, ještě štěstí. Jste se nemuseli stěhovat z Prahy kvůli tomu. No a takže ty jsi se rozplakala, on se dovtípil. On se dovtípil, posadil mě do auta a jeli jsme na úřad a tam. Tam vzniklo halo hrozný. No. Protože starosta se zeptal, že ho to moc těší, že to bude tam, že je jako šťastný a že je rád. A říkal, kdybychom to tak jako chtěli. Já jsem říkal, v pátek. A on jako. Bylo který den? No tohle bylo asi úterý, vej? No, pondělí nebo tak úterý. Tak jsem říkal, no nějak tak. Říkám, tak v pátek. A on jako, no tak teď listoval tím kalendářem a říká, tak příští týden to by. Já říkám, ne, příští týden, teďka v pátek. Tak byl teda hodně překvapený, říkal, že tam nemá matrikářku, nikoho. Tak jsme říkali, a tady ta paní, ta je dobrá, ta by to zvládla. A on říkal, ne, to já se před vámi budu stydět, já neumím mluvit. A říkám, já taky ne. Takže. To je pravda, on má jenom konzervatoř. Že to je nejhorší den, co jsme jí mohli jako udělat. Přesně, že už tam vlastně jako končí a že tohle je to nejhorší, co se jí mohlo v životě stát. že už jde do důchodu a že musí mít takovou jako zodpovědnost. Takováhle komplikace. Takováhle komplikace, no. No, tak jsme to zařídili takhle. Byli hrozně vstřícní všichni starosti. U nás na zámku taky, oni nám sice řekli v pátek, tady máme nějakou akci, ale kvůli vám to posunem. No, prstínky taky. Byl výborný. No, tady tam náhodou zase byl, všechno nám tak jako hrálo do karet. Prstínky taky, oni říkali, tak jo, za měsíc. My jsme říkali, ne, my to potřebujeme zítra. Oni, my no, tady tak máme nějaký zkušební jenom. A my jsme říkali, to stačí úplně. Tak jenom řekněte velikost, já to zkusím zmenšit. Ten byl taky skvělý, ten chlapík, no, v tom zlatě. Takže druhý den byly prstínky. No a pak jsme začali telefonovat, že jo, vše. Svědci se smáli. No, když jsem volal svému kamarádovi Jirkovi Kohoutovi a říkal jsem mu, jestli má občanku, jestli přijel, tak bylo dlouho ticho. A
A pak říká, ty jsi ožralej? Že tomu jako vlastně vůbec nevěřil, že se to někdy jako stane. To nikdo jsme tomu nevěřil. Že jo, viď? No, tak... Jo, a pak se ještě zeptal výbornou otázku, to tam mě pobavila. A říkal, Lenka to ví? Tušila jsi něco vlastně. Já bych se jenom smála. A tvoje svědkyně taky dobrý, jo? Jo, moje svědkyně, ta se jenom smála. Jenom smála. Pak už plakala a pak se jenom smála. No, to byla výborná věc. Je vidět, že jste to těch 19 let pečlivě plánovali. No. No krásně, myslím, že se tím překvapili úplně všechny. Mimochodem, jak to máte se jménem? Protože já vím, že dlouho ti říkali, že jo, pane Vlasáku? No. A pak Tomáši, Karla, Pepo, no. Vlastně různě mi říkají doteď. Já jsem Dolanská Vlasáková. A to je pěkný. No. Já jsem Dolanský Vlasák, že? Ano. To ty máš blbý, když vyhodíš toho Dolanskýho, tak Jan Vlasák, to už mi něco připomíná. Jo, no, já jsem s tím měl spoustu jako pěkných historek. My jsme byli lyžovat takhle a evidentně ten pan, co nás tam ubytovával, tak byl velký fanda mojí ženy. Ano. A žena říkala, prosím tě, jdi nahoru, já to nemám ráda, když to nemáme zaplacený, všechny ty věci. Jdi tam nahoru do té kanceláře se domluvit s tím pánem, že tam máme dole to bydlení, ať to všechno srovnáme, ať jsou ty peníze v cajku a to. Tak já jsem tam přišel přesně a říkám, tak já bych vám zaplatil. A on říká, a co potřebujete, odkud jste? A říkám, my jsme dole z toho apartmánu, z té jedničky. A on, tam je paní Vlasáková. A říkám, no právě od paní Vlasákové. A on říká, ježiš, paní Vlasáková, no pojďte sem, tady si sedněte, hleďte. Máte to dole všechno zařízený, podívejte, jsou k tomu ty skipasy, to platí samozřejmě pro paní Vlasákovou, pro děti, ale i pro vás, pane Vlasák. Tak jsem mu poděkoval a zase jsem šel. A šel si lyžovat. No. To jste ještě směl. No tak to potěší. A to by to nikdy nekazili? Paní Dolanská ti neříkají, když přijdeš do obchodu? Teď mě říkají. A mě to vždycky zaskočí, že jo, jak u doktora, že vždycky řeknou Dolanská, já sedím a čekám. A pak mi dojde, že vlastně jako je to že se mluví na tebe. Jo, že se mluví na mě. Ale jinak jako ne, to ne. Dobrý, já tě jenom... Ale my jsme s tím... Tak zasnila, jako jsem Dolanská po 19 letech. Ale my jsme s tím měli jako pořád problémy, protože my jak těch dětí máme hodně, že jo, tak my jsme, jak jsme nebyli manželé, tak jsme museli vždycky zařídit jako na matrice to, že se to dítě bude jmenovat Dolanský, že jo. Tak u Amálky to bylo složitý, protože ta jsem byla těsně, jako ještě jsem nebyla rozvedená, takže ta byla Tobiášová. No ty jsi hrozně divou, totiž. U Maxe jsme to zařídili a pak jsme přijeli na ten třetí porod jako náš společný s tím Johanem. Ano, já jsem z toho byl perplex. No, s tím Johanem a až když jsem porodila Johana a on měl na sobě napsáno Vlasák, tak nám došlo, že jsme zapomněli v té matrice zase vyzvednout ten papír. No. Teď jsme to měli dost dlouho pěkný bordel, takhle ti to řeknu. Ale už se to nějak jako srovná. No, teď, už, teď už je to dobrý. Když teda 19 let, to jste nemohli vidět, že na těch 20, že by to bylo takový? U příležitosti 20... Jako... Nuda, viď? Po té 20 se to líp počítá. Jo, takhle. A navíc, že jo, ono v té karanténě strach nebylo co dělat, že jo, tak co se nevzít? Ne. Mimochodem, vy jste se nějak hezky seznámili, pokud vím. Před těma 19 lety. Při natáčení to se málo kterým hercům stane, že jo? Jo. No ne, já tady mám totiž ukázku z vašeho prvního společného filmu. Jejda, mané. Ano, když to pustíme. Vy to můžete komentovat. My tady dneska jedeme takový dabinky různý. Tady jsem byl mladý. Já taky. No, to mě pušte. Jo. Ale chceš. To jste se neznali, jestli ne? Se mnou si neužiješ. Já na to nejsem. Co říkal? Že na to není. Já jsem to nechat tomu klukovi. Ten by ti to udělal. A tobě by se to líbilo, co? A kdo? Kdyby tě někdo ošukal. Líbilo by se mi, kdyby vás zavřeli. To byla slušná. Jo, to jsem se trefila. A myslím, že jsem jen docela zaskočila. Jsi se trefila na celý život. Ne, to opravdu byl váš první společný film, ne? No. To byl náš dokonce první natáčecí den. Bylo hnedka tohle.
My jsme se ještě vlastně, my jsme dělali ahoj, dobrý den. Co to bylo za fotku? Udělení milosti se zamítá. S Jirkou Svobodou. Aha. No. Taky první, jako u vás. A, takže... No my jsme se poprvé potkali na castingu. No, to je krásná historka. No já nevím, jestli je to krásná. No a... Takže paní řekla. Mně bylo 29 a jemu bylo 23 a Jenda za mnou přišel a říká mi, čau. A já jsem se na ně tak koukala, že jo, tam ten floutek, že jo, 23 let. Já jsem říkala, no snad dobrý den, ne? Tohle jsi fakt řekla. No jsem fakt řekla. Ty jsi nemyslela to vůbec nahlas. To jsem fakt jako řekla. Já to řekla, no. Já jsem si hned pomyslel, tyjo, tak to je zase ta herečka, rozumíš? Takhle slušně jsi to pomyslel. No, ne, myslel jsi horší věci. Že jo. Tohle přece, když no ne, takže jako, řekneš hereč. No ne, že to vlastně jako nebylo takový, že přeskočí ta jiskra, že jo, a je hotovo. To vůbec neproběhlo. No. Víš, že se já jsem na ní tak koukal, říkal, zase to je strašný, tohleto. Co s tím jako budu dělat? Víš? No nic, dostaneš facku. No. No a pak, když jsme se vlastně potkali až to, tak tam už to bylo lepší, viď? No, potom pokusu jako... o znásilnění jste k sobě našli cestu. No my jsme pak spolu jeli tím autem do Ostravy a to jsme byli, jako jsme zjistili, že jsme za 5 minut v Ostravě. To bylo prostě, my jsme se tak jako najednou to bylo takový jako rychlý. A už jsme vystoupili v Ostravě a on mi říká, miláčku, dáš si kafe? No jo, no tak to je jasný. A já si říká, aha. Je takhle. No. Pak už to jako šlo, pak už si šla kvá koupit kytici a... Samozřejmě bylo problematický, že jsem byla vdaná, že jo, takže bychom no, to tak jako... To je pravda. Mm. Ono je to trošku ostuda, ne? Spíš takhle jako to vypravuji. Co, proč? No, já jsem měla vzpomínat. Právě, teď o tom přemýšlím. Já si... Tady se, než jste přišli, děli věci. Jo. Ale... jo, Jaruška, no to jo, jasně. Tady se vyprávilo, po které straně chodníku se má chodit, aby nenarážel do sebe parohy a tak dále. Ale... Takový voloviny, ta to vás už je. Ano, ano, přesně. No ne, ale já si pamatuju, že ty nějak si kupoval květinu nějakou andělskou. To no jo, to si no taky tohle mám tady vyndat, jako jasně. No, ještě protože... začni tou romantikou, pak se dostaneme k všedním dnu. No, dobře. No, mně se stalo totiž, protože já jsem chodil tou Ostravou a tak jsem jako vlastně na tu Lenku myslel. Říkal jsem si, že to je takový krásný stvoření, zadaný samozřejmě. Takže jako nic z toho nebude. A šel jsem kolem kostela a tam stál takovej ošuntělej prostě chlapík, hrozně pršelo a prodával prostě květiny. Což samo o sobě je jako dost divný. A... Jako fakt tam měl, jako, ale měl myslím jednu nebo dvě ty kytky. Takový jako pěkný kytky. Tak jsem si od něj koupil květinu. A tu jsem právě Lence nechal jako na recepci. A pak už jsem toho chlapa nikdy jako neviděl. A vůbec jako, a byl to takový, tak jsem si říkal, že to byl asi jako anděl, který mi tak jako tu květinku poslal. Je to no. Blbý? Ne. Je to krásný. A ty jsi přišla jako z natáčení a na recepci květina. No. Krásný, to romantický. No, akorát, že já jsem vůbec nevěděla, že je od něj. A on tam nedal, jak se dá vykrát? Ne, nedal, takže já jsem dostala kytku. Tajemný zjistitel? A šla jsem mu zatíkat na pokoj a šla jsem se ho ptát, jestli neví, od koho to je. A on říkal, že od nějakého fousatýho pána. Jo, no, od fousatýho pána. On mi to neprozradil a já jsem tam seděla vlastně takhle s tou kytkou a opravdu upřímně jsem přemýšlela, kdo z toho štábu je fousatej. A nebo který můj kolega je fousatej. Já jsem nebyl v té době. Jasně, mě to nenapadlo, no. A on mi to neřekl. To bylo hezký. A potom jako už teda šlo jako dál a dál. To já nemůžu. Takže jsi musela jako rozvíst, jasný? No. A tak mezi vámi je věkový rozdíl, to všichni, to si řekla hned na začátku, já nic neprozrazu, ale navíc to není poznat. A co na to okolí? Třeba nebo rodiče? Rodiče výborný. Tvoje maminka byla skvělá. Pamatuješ? To řekni. To zní dost výhružně. Protože já přišel poprvý k vám domů a Lenčina máma Eva mě viděla, takhle se na mě podívala, pak se podívala na Lenku a řekla, zešílela. 15 zešílela. To jako mě komentovala, že jsem vypadal. Jsi vypadal na 15. No. A bylo ti 23. No nebylo. Míň mi bylo. Ne, 23. Jo, 23. Já jsem teď přemýšlel 32 a jo, vidíš, ne, a ty jsi to přitom řekl takhle, věď. No, ale to mě to nedochází. To je v pohodě, proto hraješ, ale... No a ty jsi jako to tak řekla dobrý, mami, a všechno bylo.
Ne, já jsem jako byla úplně strašně zamilovaná, tak to je tak jako... Já jsem, mě to bylo jedno, co říká maminka. To mě taky bylo jedno, co říká. No a tak my jsme jako kašlali na maminky vlastně. Jasně. Můžu se zeptat? No, ježiš. Já jsem to... Jo, zajímavý. A ten manžel, on žije? Vy si děláte srandu, ale já třeba nevím, jestli můj manžel žije. Jako teda, je to dlouho, že asi já to vím. Egon, já tě zdravím jako, moc, můj bývalý manžel. Egon, Egon, to by já žije. A co tomu říkal? Nebyl rád. Nebyl. No, ani teď není možná. Ani teď. Ale žije. Teď už možná, jo. Ale aspoň žije, to je hezký. Ne, hele, jak se jako hraje dvěma hercům? Nebo vy jste i si spolu zahráli? My spolu hrajeme hodně, no. No, na dotek jako... si myslím, že jsem vás viděl. Jo, na dotek. Tam jste měl nějaké milostné scény taky, v tom už pak pokračujete jenom? To je pravda, to bylo takový terapeutický, jako bych až řekla, jako to představení. Vy se smějete, jestli něco víte, tak to řekněte, ale jsme naznačte. Je v čem terapeutický? No tak to je o vztazích, že jo? No, já jsem to viděl. Ty lidi se nebo stále scházejí, rozcházejí, no. To se odehrává mezi čtyřma jako lidma. A jsou to dva páry, který se neustále takhle jako promíchávají, že jo? To je ten základní příběh. No, takže vlastně tam si člověk odehrál takové věci, které jako normálně v tom vztahu nezažívá. No. Na mě se tam krásný milostní scény, pokud si pamatuju, ne? Jo. A to, ne, být... to měl spíš Jenda s Bokovkou, ne? Tam měl milostnou scénu. Tak čím jste to měl nějakou takovou krásnou milostnou scénu, tak si pamatuju. Jsem si vždycky říkal, to musí být divný, že přijete z domova a říká, a dneska to necháš do divadla, dneska tam máme scénu. Ale počkej, asi jo, možná tu začáteční, když oni se tam seznamují, ta fotografka s tím spisovatelem. Jo, jasně, to jo, jsem teďka přemýšlel právě. Jo. A to byla jenom taková. Jo, a to já jsem měla hrozně ráda tu scénu, protože tam jako Honza Hřebík chtěl, aby jsme tam na začátku, jako když ho fotografu, byla taková improvizace, tak já jsem pokaždý řekla něco jiného a vždycky jsem ho rozesmála a to bylo dobrý, no. To musí být krásné, když se navzájem rozesmějete a pak to můžete zastavit, ne? Počkej doma. Někdy to je jako... No my jsme tam měli jeden takový krizový moment, že jo? Kdy asi na nějakým, asi až ale třeba 70. repríza. A my jsme se tam věd ten moment, kdy oni se tam vlastně jako do sebe zamilují a je tam napsáno přímo, že se začnou líbat, jo. Což my jsme se vždycky jako 70krát políbili a dobrý. A během jednoho představení najednou jsme se na sebe podívali a už tam nestály ty dvě postavy, ta Anna s tím Danielem, ale najednou tam byla Lenka s Honzou. A což je hrozný, no, vlastně. A najednou nám přišlo tak strašně divný, že nějakých 400 lidí se má dívat na to, jak se líbáme, jo. Že jsme dostali absolutně, ale opravdu záchvat smíchu, ale opravdu taky ty stříkací slzy a pak jsme nemohli vůbec hrát. A pak na tom je blbý, že už jako i ty lidi už se nesmějou, ale ty se furt směješ. No. Přijde to jako furt hodně dobrý. Pak už ani tobě to nepřijde dobrý, ale furt to nejde zastavit. Já jsem třeba, mě se v hlavě odehrávalo, že odcházím, že už tam chytám tu Bokovku, říkám, jdi tam něco říct, protože já nemůžu. Jako, to se teda nestalo. No a pak, když jsme další představení hráli, tak jsme se tomuhle z tu momentu chtěli vyhnout, viď? A jak to dopadlo? No, já jsem říkala, hele, Jeníku, prostě se na sebe nebudem dívat, jo, jenom se na sebe vrhnem a jdeme dál, jo. A moje poslední věta předtím byla, svoji první fotku jsem udělala tam, u akvária. Jo? A jak jsem se tak jako bytostně soustředila na to, jako, pak bude ta líbačka, tak ze mě vypadlo úplně jako prostě silným hlasem. Svoji prdku jsem udělala a už byl zase konec. Jo? Takže... To je první scéna, ne? Nebo hodně jako... No, to byla první scéna, ano. A pak jde opona dolů a diváci... No, to ne, pak to bylo už od té doby hrozně kritický místo. No, to bylo hrozně kritický. Jako na furt už. No. Jasně. Svojí prdku, to bylo hodně úspěšný, no. To věřím. No. A pak Honzík tam měl taky takový moment, že se tam neustále vymýšlel, jako v takovém, jako, kdy už se trošku rozchází ten pár a to tam jako klíží, to je už druhý půlce. Tak on se tam má v jeden moment zvednout, jako sedíme jako v kavárně, má se zvednout a odchází, jako, že jde jako na toaletu. A on to začal komentovat, jo? Tak řekni to. Ne, to ne, to není, to vůbec není vtipný. Právě. To nevadí. Já už nevím, co jsem řekl. Říkal, jako, vždycky komentoval, jako, co se na tom záchodě děje a tak. No a jednou se vrátil s tím, že řekl, tak to bylo velký.
Jenomže pak následovala jeho věta, ty se s ním vyspala, že jo? A to najednou on řekl, tak to bylo velký. A začal se smát. Ale no, to byla hloupost. Pak se začal smát, pak potit, pak plakat. A já jsem věděla, že mu teďka nemůžu pomoct. Já se ho nemůžu přece zeptat. Ty ses mě chtěl zeptat, jestli jsem s ním spala, nebo... No, mohla jsi mi pomoct. No. No já nevím, člověk. Zrovna v ten moment, jako myslím, že ta postava vůbec o tom nechtěla mluvit. Takže... Já už ani nevím, jak jsem se z toho dostal. Nevím, smál jsem se chvilku a pak jsem si tak uvědomil, že to je fakt blbost, že tohle dělat nebudu. Jo. Ne, ale tak fakt je, že když hrajete ty společní, tak pak... A máte doma nějaký, dejme tomu, problém, teda ne, že by to stalo u vás někde, ale tak se to dá dořešit asi potom na tom divadle, ne? Jo, to se dá, určitě, určitě. A tak teďka hrajeme jako vlastně úplně jinou takovou dvojici. Hrajeme v Perfect Days, hraje moji nejlepší kamarádku. No, jasně. Takže... To je dobrý. To je dobrý. To mi Lenka řekne, je spoustu věcí, které by mi normálně neřekla. Třeba, co ses dozvěděl takhle. Ne, tak prostě... Tak bylo to před svatbou všechno, že jo? Když, by... když jsem tady její teplá kamarádka, tak to je právě jako dobrý, že tam máme takový jako trošku úplně jiný vztah, víš, že? Jo. Ale říkám, je to furt to divadlo, že to, je, to mě baví, no. To chápu. Ale jak to doma vypadá, když se připravujete dva herci? Blíží se premiéra, každému teda zvlášť, nebo společná. Kdo je takový ten... Nervák, myslím, vášnivější, hysteričtější? No, to jsem já. Jo? Hmm. Jak to vypadá, Lenko? Jak to vypadalo třeba to? No vypadá to hrozně, myslím. Když je před premiérou, no. Jenda umírá většina. Ne, a u Jindřicha jsem to přece. Co ses mě to zeptala? Co to dělám? Já jsem koukal do nějakého. Jo, to měl před premiérou hlavní roli na Shakespeareovských slavnostech. Jindřicha čtvrtýho dělali, nebo třetího. Jindřicha čtvrtýho. A já jsem ho najednou viděla, jak v koupelně stojí takhle u umyvadla a dívá se takhle, má puštěnou vodu a dívá se do toho umyvadla. Říkám, Jindřičku, co děláš? A říká, pozoruju vír. A díval se takhle, jak tam se točí ta voda, jo? Jako prostě, no, tak občas. Asi jsem přemýšlel trošku. A je to takový, nemluvte na mě čeká premiéra, budu Jindřich. Nevím, asi to je se mnou složitý, ale teďka to je dobrý. No jasně, teď nehraje, teď to nic chápu. Není. Takže teď jsem hodně jako v klidu. Ne, asi jsem větší nervák, si myslím, no. A ty to prožíváš v klidu. Ale taky to je s věkem, myslím. Nebejvalo to takhle hrozný. Já nevím, jestli jsem v klidu. To asi spíš sama sobě se snažím ten klid navodit. Jako to nikdy jako před tou premiérou člověk nemá klid, že jo. Tak já si jako dělám ty takový ty umělý věty. Je to prostě tréma, je pouze energie, kterou si můžu přetavit ve zvědavost a různý takovýhle věci, co my herci si říkáme. V tom jedeš tak. No, to já samozřejmě, ale všichni se takhle jako klepem, že jo. Jasně. No. Hele, ty ale máš fotografickou paměť, jsem jako slyšel. Na ty texty, jakože, no, má, umím. No, má. Ale nemám. Ale máš. A ty? Já ne. Já se to musím učit na záchodě, rozumíš, potupně, trapně. Několik hodin. I dnů třeba. A za jak dlouho se to naučíš, jako tak ten text, jako si přečteš zhruba? Za jak dlouho se to jako, no, něco, jako... Jako hru celou? Ne celou, něco se naučíš třeba, nevím, takovýhle kus textu. Ježiš, já nemám brejle. Jo, to je dobrá výmluva. No, kdyby ten člověk dal takhle text, za jak dlouho se jako... Tohle asi tak to za půl hodiny bych se to... Jo, tak. A pak jsou věty, které ona, pak jsou stránky, které ona takhle jenom vyfotí a normálně to... Ale ne. To ale právě... jo, já to s tebou znám prostě. To jsem právě myslel, jestli by to jako nevyfotila. A... Jo, že bych vám to hnedka ukázala. To asi neumím. To ne. A nemá ty brejle hlavně. Ona nemá teď. Pučí. No to jsou na dálku. Já jí to budu držet hodně daleko. A ne, určitě v tom textu lepší než já, v tom učení, to jo. To můžeš ale potvrdit snad tohle, prosím tě, miláčku. Ne. Ne, ještě, ty máš konzervatoř, pokud vím? No já mám jenom učňák, no. Ano, a ty seš damu? Ano. A nedává ti to doma najevo, jako mladší a ještě nižší zdání? No, já myslím, že to teprve přijde. Kdy to tak čekáš? Nevím, až ke stáří třeba. Ke stáří. Až začnu ještě zapomínat a tak. Že tam jako, že to je tím jako nedokončeným vzděláním. Přesně, no třeba. To se pak dá už využít. Hele, a teď, když už jste tady manžele, protože vím, Lenko, že ty máš oba rodiče, jsi měla ekonomii. Mm-hmm. O dědečkovi ani nemluvě, ten byl co, ministr, nebo byl ministr?
financí. A u vás jako doma jako drží kasu kdo? Jako doma rodinný rozpočet. Teď přemýšlej, co řekneš. No, já? To jsi nečekal, viď? To jsi nečekal. Jak to tak jako vypadá, nebo jak tako? No já to tak spravedlivě rozděluju. Víš? Ne, právě že ne. Ne, no tak je to tak, že já vydělávám víc peněz, víš? Takže jako vlastně tu kasu asi držím já. Ale ono se to změní třeba. To v té herecké profesi tam se právě, že tam se to mění. Tam je takže to, teďko víc vyděláváš ty, takže jak to vypadá, jako teda, jako když vyděláš víc? Než... No ne, no tak... Tady máš 1000 korun, kup něco dětem a to vůbec. Rozazuj. My to máme tak nějak jako rozdělený a já prostě platím ty věci, které to jsou ty velké položky, ty hypotéky a tak. A... Lenko, hezky to říká, viď? Jo, říká to krásně. No, máme tak jako pěkně to máme rozdělený, no. Já se stydím. Já už teďka taky. Proč, něco není pravda, nebo co? Ne, je to pravda, absolutní. A my taky nějakou pan... jinou otázku, pojď. Počkej, já zkomentuji, že to není dokončený úplně. Ne, ty tak... si proježdí ty účetní položky. Ne, ale vůbec ne, tak my na to tak nějak moc doma nekoukáme, kdo... Víš co, když jsou ty peníze na něco potřeba, tak se prostě použijou a... No. My jich stejně moc jako nemáme, takže... Víš? Lenka Vlasáková, Jan Dolanský. Takhle to ještě jako není všechno, už byste chtěli tako čůrat, ale ještě ne. A my jsme tady na začátku zmiňovali, že Ondřej má ty narozeniny číslovkový a my jsme pro něj tady u Kristiny objednali něco. A to se to přines bude. Sama. Co, tak, pak, tak je to kuchařka, ta flaška bude. Frisk vosky to nebude. Cíva! Ale to je na hlavu! To si můžu dát na hlavu, to je přesně ono. To je sežeremné, nebo já kdybych věděl, že to bude tak hezky, tak budu mít narozeniny sám. Ale... možná potom, a tam se asi, Kristýno, tam se asi vejdeme všichni, ne? To se asi vejdeme se časem, jako, máme omezený počet diváků, to se dá rozdělit na všechny, ne? No jasný. Já jsem jo? Pro, já jsem jo? Pro, ano. Takže za chviličku, takže našimi hosty by byli Ondřej Hejma, Jaroslava Olmajerová, Kristýna Nemcová, Lenka Dolanská-Vlasáková, Jan Vlasák-Dolanský,